V Bouslavicích se pustili do výlovu špakovského rybníku. Jsou to takzvané rybařské žně. Mnoho dobrovolníků se shromáždilo na březích, aby společnými silami vylovili každou rybu, která zde našla svůj domov. Když se podíváme na vodu, tak vidíme, že opravdu ten letošní rok vyšel celkem dobře. Ne tak, jak jsme slyšeli tam někde z jižních Čech, že mají to slabší. My to slabší nemáme, my máme rybu krásnou a máme ji v podstatě i dost. V letošním roce si místní rybáři pochvalují celkové úlovky. Počítáme, že by se mohlo slovit tak 25-30 metráků ryby, konzumní ryby, kromě nasady. Loví se kapr, máme tady perfektní kapry, amury, tolstovíky, líny, vyskytují se tu i karasy, což není moc dobré pro nás, protože hodně zežerou a málo rostou. No, ale máme tady i také sumečky, tu máme, nebo tu máme i nějakého dravce, štíku, candata. Po vylovení se ryby rozdělovaly do připravených kádí. Práce bylo opravdu mnoho a tak každá šikovná ruka zde našla uplatnění. Máme sádku pro svoji potřebu, kde můžeme uskladnit krátkodobě až 300 kusů, ale většinu to máme pro svoji potřebu a hlavně pro prodej občanů naší vesnice. Mezitím, co se organizátoři snažili v rybníku, lidé si mohli zakoupit rybku v připraveném prodejním stánku. Tato událost si našla mnoho diváků, a to i mezi dětmi. Z Bouslavic Markéta Aníková.